chlapečku. Víš, co je to Facebook? Jo. Co to je? Máma na to vždycky kouká. Jo? A co na něm dělá? Hledá chlapy. Jo? A ty taky máš Facebook? Ne? Ani jsi nepsal Ježíškovi? Facebook, cože? To je super věc. Tam můžeš šikanovat spolužáky z pohodlí domova. Ale není to takový to, jako, jak se tomu nadává ta sociální síť? Jakože byla třeba dřív zaměřená pro ty prosocky a teďka to používáme jim ostatní? To je velice fascinující otázka. Facebook je fenoménem současnosti. Něco jako Beatles nebo hippies ve své době. Jedná se vlastně o jakousi gigantickou síť, sociální, mediální, jejíž obsah tvoří sami uživatelé. Určitě bych se chtěl Facebookem dále zabývat. Když o tom tak přemýšlím, nejspíš o ní napíšu svoji bakalářskou práci. Jo, Facebook, jako ten modrý internet, jo. Jak to tam manželka s dětskama pořád čučí, jo, a dělá hovno. A já jako, ej, dobře, že tam čučí, jo, protože já jsem mě pustil s kamerama na pivo a o tom to je. Facebook, je to svinstvo, mladí nic jiného nedělají, můj vnuk tam pořád dřepí, že by přišel za dědou, toho ani nenapadne. Jestli ho mám, no to teda nemám. Já bych ty internety všechny zrušil. Thank you.